trošku. Oh, už to padá. Už to padá. Oh shit. Wow, wow, wow. Ne, ne. Ono se to úplně laglo. Já jsem odletěl. Tak jo, jsme ve hře. Neurázně se těším. Jediná věc, který se bojím, tak je ta, že nás někdo tady přijde zase obtěžovat a nenechá nás to sebrat všechno. No nic, risknu to, jdeme na to. Jinak, všimněte si, tamhle vzadu tady je jeden týpek a tady někde poblíž byli tři lidi. Nejspíš tady ty červený. No, to bude zajímavý. Nejvíc, co mi vadí na téhle hře, že se napojíte a rovnou na vás ty týpci můžou jít. Já jsem si prostě zapl hru, podíval jsem se jenom na prohlížeč a už jsem byl mrtvej. Takže prostě musíte rovnou hrát a prostě utíkat, protože ty lidi tam čekají u toho spawnu někdy. Sice vím, že vás to spawnuje jakoby random, ale oni tam prostě stojí. No nic, já doufám, že budeme mít na to materiál. Ještě tady půjdu zabít ty šneky, protože potřebuji kameny. Jo, tam jsou větší, tak půjdeme na ty větší. Zdravím. Tak, já doufám, že nikdo nepřijde a nedá mi ze zadu tečku. Tak jo, máme dva šneky. Hele, tam je týpek zrovna. Že bych ho zabil, on mě možná nevidí. A nebo vidí. Ne, nevidí. Myslíte, že mě vidí nebo nevidí? Hele, on je docela blízko. Počkáme si na něj, lidi, počkáme si na něj. Prosím, pojď sem. Já potřebuji, ať se otočí zády nebo tak něco. Kámo, prosím. já to chci všem vrátit, protože oni mě taky takhle zabíjeli. Já jsem neměl skoro žádný věci a furt do mě chodili. Že dneska si to užiju a vrátím to všem. Pojď kámo, pojď tady na tenhle strom. Pojď. Ne, on jde na ten. Jestli vezme ten malej a odpluje pryč, tak budu nasranej. Pojď sem. Haha. On už se nemůže hýbat skoro. Ježiš, ne. Počkejte, toho si najdu. On zemřel. Jak to, že zemřel? Mám takový menší tušení, že mu došly životy. Nevím, jestli tady dá umřít na hlad, ale nejspíš jo. Někdy by to tady nebylo. Takže možná neměl papání. Každopádně jsem rád, že zemřel. Ty věci tam. Jako teoreticky by si pro ně mohl připlout, jo? Mně by to bylo jedno už. Hele, tamhle jsou ty dva týpci, jak jsem říkal. Sice byly předtím tři, ale teď jsou dva. Dva bych mohl zabít. Kdyby neutíkali stejně jako tenhle týpek, tak je dám úplně na pohodu. Jediné, čeho se bojím, že prostě oni jakmile uvidí mě, jak si tu stavím a jak padají ty čestky z nebes, tak prostě přijdou, jo? A nenechají mě. A samozřejmě oni se pak můžou vzít taky ty esence. To je tady taky nedomyšlený, prostě mi to přijde taky fakt jakože hnusný. Vy si tady koupíte nějaký bedny a oni vám to prostě ukradnou. No, co bych pro vás neudělal? Když jste si to odhlasovali. No nic, jdem rychle na to, než přijdou. Tak jo, potřebujeme, doufám, že mám nějaký věci. Ježíš Maria. Jsem zvědavý, jak mi to tady vyjde. OK, lidi, máme hotovo. Tohle si nevšímejte, jsem tam nechtěně dal prostě další bránu. A jdeme na to, jdem koupit čestky, lidi. Nebo vlastně nejdřív coiny. Tak jo, máme tu 10 000 coinů za 3 000 robuxů. Boom. Tak jo, koupil jsem si 10 000 coinů za 3335 robuxů a máme koupených rovnou 50 beden. Já bych mohl rovnou koupit 100, ale kašlu na to, tolik jich kupovat nebudu. Už jste si odhlasovali těch 50, takže otevřeme 50. A teď už asi jediná věc. Pokud jste připravený, tak napište do komentářů, jsem připraven. A kdyby náhodou jste chtěli ještě podobnou nějakou takovou otvíračku, tak napište do komentářů, jaký bedny bych měl otevřít a kolik. Ale zase to nepřehánějte, jo? Tak jo, lidi, jdeme na to. Ty kokos. Oh, už to padá. Už to padá. Oh, shit. OK, jdeme na to. Wow, wow, wow. Ne, ne. Ono se to úplně laglo. Já jsem odletěl. Bože můj. Musíme rychle sbírat. Už se to tady rozhazuje postupně. Oh my god. Cože? Neutíkejte mi. Tohle to všechno nestínu se sbírat, lidi. Koukejte, kolik toho je. Bože můj. To je strašně moc. Já ani nejdu vidět, já jsem úplně zlatej. Rychle sbírej. Omega. To je strašně moc. To ještě zmizí, než to všechno seberu tady. Wow.
Jako, jestli někdo přijde, tak bude bohatý. Na esence. Já to ani nezvládám prostě sbírat, to nejde. No, nedokážu si představit těch 100 beden na esence. To by bylo moc, jako. To vůbec nemizí, ještě se to úplně rozšiřuje po té celé ploše tady. Oh my god, já se to musím nějak přiblížit a jdeme sbírat prostě. Já tady budu běhat. Wow. Tak to je neskutečný tohlensto. Jsem zvědavý, kdy to zmizí lidi. Jak dlouho tady ještě budu sbírat. Mně přijde, že je to nekonečný normálně. Sakra, toho je strašně moc. Pojď. No doufám, že to zvládnu se sbírat. Ani nevěříte, jak strašně moc mě bolí ten prst, kterým to sbírám. Bože. Mně přijde, že to nezmizelo ještě. What the fuck? To prostě nemizí. To je jak nekonečný zdroj esencí, tohle. Proč to nemůžu sebrat? OK, sebereme tyhle, co jsou tady u té zdi. Jak tu lítaj prostě. Tak, tyhle máme z krku. A ještě nás toho docela dost čeká. I kokos. Ale za chvilku už to budeme mít lidi. Za chvilku už to bude mít sezbíraný. Nevím, jestli to i mizí, jako po nějakém čase, když to neseberu. Ježiš, tady toho je. Já hladovím, sakra, budu se muset za chvilku najíst. Tak, ještě tady máme za sebou. Ale tady to už bude snad jednoduše, takže to bude super, to sebereme. WTF? Proč tu lítá ten týpek? Kolik jich tady sakra je? Dobrý, jdem sbírat esence dál. Hej, tady skáčou týpci. Hej, co tady na mě děláš? Co tady na mě děláš ramena? Dobrý, zabili jsme ho. Kolik jich tu sakra je? Tak, vezmeme si tady nějaký esence, ještě poslední zbylý. 3 poslední esence, 1. 98. level, ty kokos. Tak jo, uděláme si tady oheň. Hodíme si tady nějaký jídlo. A počkáme si, a mezi tím ještě bych mohl koupit, aspoň abychom si udělali ten level 100. Takže koupíme tady asi 1000 coinů. A dokoupíme ještě 5 beden. Tak jo, jdem to otevřít. Oh shit, tak. Jak se tady rozhodilo všechno? Tak, nice, máme level 100. Tak jo, nakonec máme level 104, což je úplně mega. Jdeme ven. Podíváme se tady, to mě zajímá. OK. Teď ještě udělat 1000. level na tady ten božský baťoch. Protože pokud všichni víte, tak díky tomuhle baťohu budete mít nekonečno věcí. Prostě můžete si tam dát cokoliv chcete. Nebude vám to zabírat vůbec žádný místo. No nic lidi. Já si myslím, že by to pro dnešek stačilo. A snad u dalšího videa, pokud budete chtít,
Čus, čus, čus.